Vracíme se zpět do City Skylines, do našeho města, které jsme opustili. Já myslím, že jsme ho opustili v momentě, kdy jsem dopadl meteor, nebo později. Až ještě, nevím, teďka úplně přesně si nepamatuju, ale vracíme se zpět zase, abychom se dále rozšířili, protože vyšlo nové DLC, které se jmenuje Campus. A Campus nepřidává trampy a kempování, ale přidává Campus jako vysokoškolský kampus, tedy vysoké školy, ty máme tady. Bude to řešit podobně jako, myslím, že zatím se to neměl možnost prozkoumat, takže to budeme prozkoumávat spolu. Ale vypadá to, že to řeší stavbu a systém distriktů podobně, jako je právě třeba v průmyslu naposledy v Industries DLC. Takže máme i několik typů vysokých škol. Máme zde, tohle je ten základ, co jsme měli vždycky. Zde pak máme nějakou jako trade school, obchodní školu zřejmě. Tady se to dá ještě nějak asi education buildings, supplementary. Takže to jsou jakože výukové, doplňkové, nebo jako zásobovací pomalu až, a facultys, jako fakulty. Tady máme pak malé, velké a tak dále. Pak jsou tady liberal arts, což bude něco asi jako humanitní studia, či co. Pak tady máme oblast kampusu přímo, takže budou nějaký asi jaký ty administrativní budova, co tady je. Kolej, studovna, groundskeeping, to je jako správce toho kampusu. A pak zde máme ještě Warcity Sports, což jsou různý sportoviště, bazén, basketbalová arena, běžecký stadion nebo atletický stadion v podstatě a tak dále. Takže to je kampus, to přinesl tohle, plus přinesl i, myslím, že nějaký sociál nebo vzdělá, jak to tady je, už je to tady nějak rozdělený, myslím, že, ale možná se nám to pořádně odemkne, až my odemkneme ten kampus a budeme moci své obyvatele vzdělat pořádně. Problém bude na téhle mapě, kam to nasadit. Hlavně peníze teďka jsou problém trošku. Já jsem si hrál asi 2 hodiny tady s průmyslem, protože průmysl je něco, co minule bylo novýho. Nazdar Basty, vítej. A já mám ty světelné pásky taky, AliExpress taky se občas zapínají, ale zjistil jsem, že to dělá jen, když je nějaký krátkodobý pokles napětí, slyším, jak se na sekundu zapne záložní zdroj a světla se rozsvítí. OK. Mě spíš jako fascinuje, že nejenom jako, že by se to zaplo, vyplo, je v pohodě, ale ono se to třeba zapne a při tom zapnutí, protože já jsem to měl permanentně nastavený na červený světlo, protože červené světlo, když je večer nebo noc, tak to tolik ne nějakým způsobem nezatěžuje oči, že jo? Zorničky se tolik nezužujou, myslím, že nezužujou, nebo nerozšířujou, nezužujou. Proto třeba, když se přeskakuje z padáku, ne, tak tam je červené světlo, myslím, že? Nevím, prostě červené světlo je v pohodě na oči, naopak třeba modré světlo je hrozný na oči, ve tmě, že jo? Takže jsem to měl na červený světlo a ono se to kolikrát jako, než by se to jenom zaplo, jo, a boom, bylo to červený, ale v ten moment, jak se to zaplo, tak se totálně změnila barva, nebo se změnil režim, nebo prostě úplně komplet všechno, tak jsem právě myslel, že to dělá někdo, jestli takhle pokles napětí, tak co já vím, ale jo, stejně to asi nechám vypnutý, protože nejhorší by bylo, kdyby se to prostě zaplo, něco se v tom stalo a prostě, když bychom byli pryč, nebo já zase, když jedem pryč, tak to vypínám komplet všechno ze zásuvek a tohle, takže jako. Zase není. Jo, to ti dělá taky. Aha, ok, jak to bude asi to napětí? Jo, jsou grupy dvou plošníků, jsou vtipný, sice se dostanou do styku s lepšíma strojema, ale je to v pohodě. Jo, tak to je jedno, že se tam dostaneš do styku s někým lepším, to asi nejde. Spíš jde o to, si to užít v tom War Thunderu. To bychom asi zvládli. Si to užít. Tak můžeme to někdy vymyslet, hele. Sorry, nechtělo mi to psát, jo, v pohodě. Mě to taky nechce moc psát občas. Ty pásky jsem měl taky, byly naplněny nějakou kapalinou svítící ve tmě. To je něco asi jinýho, ale tohle jsou ledky. Tam to bude nějaký ten na tom chemickém základu, ne? Já nechápu, proč
Tohle se třeba nechápu. Forestry Main Building, což je ta hlavní budova toho těžerského průmyslu tady. Vedle je hnedka policejní stanice a tady je stejně nejvyšší možná kriminalita. Nevím, jestli to bude teďka, ale vždycky čas od času se tam objeví, jako teď je to v pohodě. A tady taky jo. Tady je obrovská kriminalita a tady je stanice prostě, tady furt vzniká kriminalita. Nechápu. Ten průmysl tady se objevil z DLC Industries, je to docela, jako musím říct, že se Cities, pokud to chcete hrát, furt takhle, furt to můžete hrát jako takový, postav si své krásné město a nic jiného neřeš prostě, jenom jo, aby to hezky vypadalo. Ale můžete to taky hrát na nějaký průmysly a vyvažování příjmů, výdajů a takovýchhle věcí asi, sice tam nebude nějaká extra velká challenge si myslím, protože to není třeba tak propracovaný jako, nebo propracovaný no. Ta hra nestojí a nepadá na tom, kolik máte surovin nebo jo, podobných věcí, ale spíš je tam náznak podobných mechanik, kdy vy tady třeba v tom těžařském průmyslu těžíme stromy, z toho děláme papír, z toho děláme tady něco, další nějaký produkty, něco prodáváme a něco se pak třeba zpracovává tady z papíru, potřebujeme ještě plasty, tak z papíru se pak dělají nějaký produkty. Lukáš Brů, vítej, díky za follow, vítej, vítej. Takže tady už začíná být takový ten typický řetězec toho výroba nebo produkce, výroba a těžba a zisk surovin a tak dále. To samý tady v tom těžařském průmyslu. Nějakou rudu získáváme, děláme z toho kovy, děláme z toho sklo, z toho písku, který zároveň s tou těžbou získáváme, že jo. A něco prodáváme. A něco si necháváme. A zrovna třeba ten kov jde zpátky na to je tady zase na produkci nějakých produktů, steel, ocelový produkty a to jsou myslím, že ty produkty, které jsou pak jakoby ty finální produkty, které se pak dostávají do vašich to není zrovnováno do nějakých vašich obchodů. Máme tady nějaký obchod? To jako fakt? Jo, třeba prostě do obchodů a najdeme nějaký obchod, který má nedostatek surovin, nedostatek zboží na prodej, protože když jsem začal hrát, asi před 2-3 hodinama, tak na asi 50% obchodů nemělo zboží na prodej, takže jsem neměl, všude byly tady značky a evidentně se to spravilo už. OK. Chtěl by to spíše pátek nebo víkend? Určitě spíš víkend, hele. Určitě spíš víkend, Kubo. Myslím, že sobota, příští sobota je první, takže jestli tady je ještě dráček, tak se může možná těšit na kuličky. Jsem vlastně mohl říct to. Nevadí. Ale sobota bude GeoGuessr a kuličky zřejmě uvidíme, jak dlouho pojedeme GeoGuessr. A neděli bychom to mohli dát třeba. Nebo i v pátek. Nazdar jedle, vítej. Nebo třeba i v pátek, když bude možnost. Uvidíme, nevíme, jestli jak, nevím teďka, jak to bude. Co je zajímavé, je ale, že třeba... kde to je? Tady. Tyhle kryty proti těm katastrofám vyžadují jídlo. To jídlo jsem nějak úplně jako nepobral, kde se získává. Mám takový pocit, že to je... Když máte průmysl, tak máme dřevařský, zemědělský a blablabla. Takže ze zemědělskýho, protože... Jo, a to... Hele... Jak dlouho je to venku, to Industries? Docela dlouho? Půl roku, tři čtvrtě roku, myslím, že? Půl roku, tři čtvrtě roku, to je něco takovýho. Stále neopravili, což si myslím, že je bug. Když si otevřete průmysl, tak vás to automaticky hodí tady na ten pavouk dřevařského průmyslu. Ale jak přepínám, tak si myslím, když mě to přepíná i tady, že by mě to mělo přepínat i zobrazení toho pavouka. Jo? Přepínám. Ale stále je tady stromeček, papír a další věci. Když dáme teďka, hele, dáme třeba ropu a ty si by to ani nepřepne. A přepneme na ropu a bum, a je tam jiný stromeček, jo? A my zemědělství musíme zase přepnout. What?
To je bug. Jo, takže v zemědělství máte nějaký, co to je, mouka, myslím, že mouka, maso a z toho jsou produkty. A ty produkty, anything produced by a unique factory is a luxury product that can be sold in commercial zones. Přesně tak, takže cokoliv, co je vyprodukováno, cokoliv, co je tenhle ten jakoby drahokam, což je ten finální produkt, je něco, co prodáváte v těch komerčních zónách, v těch modrých. A to je tam prodávaný. Když to tam nemá, když toho máte málo, tak oni řvou. Já mám totiž tady Unique Factory, tady dělám nábytek. Pak mám tohle, tady dělám nějaký ocelové produkty. A pak mám tohle a tady dělám, tady se něco tiskne či co. A nic se nedělá, protože papír sice máme, ale plastik ne, protože my nemáme ropný průmysl. Jenže já mám tady tuhle budovu, která by se měla plnit plastem a nedělá to. Já máme nastavený plnit plastem, protože tady si můžete jestli plnit nebo vyvážený nějaký skladní, naskladňování nebo vyskladňování. Tady si můžete vybrat surovinu, jakou tam chcete naskladnit. Až se nejde zavřít. Wow, ok. A oni to ale neplnějí. Tak to se těším zase na GeoGuessr, jo, taky, taky. Mimochodem si 2 týdny zpátky říkal, že 1.6. bude GA. Cože, jaký GA? Giveaway? Jo, jako že bude giveaway, jo. Jako na den dětí, jo, že dáme giveaway, jsem říkal. Máš někdy klip? Máš někdy klip? Dokaž to. Ale nevím, no. Teď byla giveaway, teďka o víkendu. Uvidíme. Je to možný, proč ne? Přece jen pátek lepší než neděle, po neděli je škola, pátek je pak volno, ale času dost na plánování. Já vím, ale pátky právě nestreamuju, víš? A problém je, že pátek já jsem KO po týdnu v práci a po 3 streamech každý den. Já mám úterý, středa, čtvrtek stream a 5 dní v práci. Takže jsem celkem KO a mám chuť si odpočnout, nebo případně máme možnost jako jít aspoň do kina třeba v ten pátek, nebo něco nějakým způsobem taky jako dělat, že máme nějaký vztah. Takže to je ten průmysl a já jsem tady vytvořil tyhle sklady. Tenhle sklad jsem naskladňuju, protože jeden problém, já jsem si říkal, OK, proč se to tady takhle postavil, protože si říkám, potřebujeme jídlo, v těch skladech není jídlo, tak uděláme farmářskou zónu a budeme farmařit jídlo a budeme mít další tu, nějaký další průmysl. Problém je, že když se koukneme na suroviny, tak fertile land, úrodná půda, 2 hektary jenom. A jo, nemáme prostě na téhle mapě není ani kousek úrodný, to je debilní mapa tohle, upřímně. Jsem myslel, že to bude fajn, ale není. Nevadí. Takže já nemůžu tady dělat farmářský průmysl, takže já to musím dovážet. Takže jsem nastavil naplnit farmářské produkty a dovážejte. Tady mám naplnit plastik a nikdo nic nedováží. Podle mě je to daleko od civilizace. A to ale s civilizací nemá nic společného, to dovážejí jakoby z venku. A do těchto dvou to dovážejí v pohodě a do tohohle ne. To je divný právě. Tyhle dva, do těchto dvou to importují v pohodě a do tohohle ne. Počkej, jedou sem. Electric car Edison. What? Edison model. Tak nic, já myslím, že to jede sem. Co je tohle to? Jo, to je nějaký něčí zaměstnanec. Do háje to jsem musel trávit víkend v dobovém ležení offline. Já bych byl taky za pozdější termín. Co, giveaway? Já hele, jako spíš jo, no. Ty jsi říkal, cituju. Jo, Michale, díky, že jsi mi připomněl dnes tu giveaway. Pak byla giveaway a někdo prohrál. Hele, nevadí. Někdo příští týden bude 2. květnová giveaway a pak bude GeoGuessr spolu s další giveaway, protože nebude čas. Teď začínám přemýšlet nad tím, proč by nebyl čas.
Na co jsem zapomněl? Co budu muset dělat? Nevím. Uvidíme. Nevozej ani sem. Ani sem. Proč nevozej sem? Teď jsem debil. Plastics are produced by nafta cracker plants and petrochemical plants. Cannot be imported, has to be produced locally. Can be exported. Fuck. Dobrá, já můžu importovat oil products. Můžu importovat petroleum? Nemůžu. Zase problém, bych si to mohl přečíst, že? Blbec. Tohle jsou ty finální produkty, které jsou. Unique factory products. Oil products. Oil products file. OK. Oil products jsou co? Can be imported. Zone industry oil products. Můžu já importovat oil products as oil products? Udělat pak plastik? To si říkal, já nevím. Já toho napovídám, hele. Bych potřeboval pamatováčka, abych si vzpomněl, na co jsem zapomněl. Za chvilku začal vozit ty oil products a mě by zajímalo, jestli můžu postavit tohle. Oil is obtained. Mě tady mate toho, že to je jenom oil a tam to jsou oil products. Nevím, vyzkoušíme, uvidíme, když tak to bude stát za prd. A main building. Se tam nevleze main building, tak to bude muset dělat takhle. Výborně. Small oil pump. Oil sludge, crude, ok. Mimochodem, já můžu tady mít ropu. Někde na mapě. Máme někde ropu? Tady máme ropu. Jo, přesně v místě, který je ideální pro naše obyvatele jako na bydlení, takže... to je jediný naleziště ropy tady na celý mapě. Jop. Takže prd. Hesajdo, nazdar, vítej. Vodu nemají. Na co potřebujete vodu, když máte ropu? Ale ptáků, běž pryč. Já myslím, že nemají ani elektřinu, co? Můžeme postavit ještě... Co je tohle z toho? Z ropy petroleum a tohle to bude dělat, je to, tohle skladuje a tohle dělá co? Tohle pumpuje. Je zde nějaká budova, kde je budova, ze který dělám plastik? Je to tady někde napsaný, can be stored in warehouse, nafta cracker, už to vidím, už je to tam napsaný. Nafta cracker plant. Dobrá, to bude tohle. Co potřebuju? Have a level 5 oil industry area. Level 5! A co si já srandu, ne? Holy shit. Jak to mám jako udělat, když... Ale zkusíme to teďka na tom petroleu, teda při nejhorším. Oh, co to potřebuje? Oil slash plastics. Jo, já potřebuji udělat industry area. Jo, vidíš to. Uděláme industry area tady třeba. Tak.
Wait, what? Proč je to tady vynechaný? Ha? Proč je tohle vynechaný? Nevím. Aha, ono to je jako... Děláme to takhle. Jej, a to je ono? Jo, to je ono. Výborně. OK, tak. To by bylo. A můžeme dělat tyhle ty... malý... Já jsem zvědavej. Ten průmysl tady je fajn, ale jako v rámci toho Industries. Ale pokud máte takovouhle mapu, hornatou, kopsovitou, členitou, tak vám vznikají takovýhle šílenosti. Nechutný. To je prostě... ošklivý. Je, malování, jo, jo, jo. Takže si možná nepřemýšlel nahlas. To se stává často, hele. Tak, my dostáváme tady Zoned Industry Oil Products. A já jsem zvědavý, jestli ty oil products je něco, co může jít sem jako oil. A myslím, že asi nemůže. Že? Myslím, že asi nemůže. Spojí se to tak. Spojí se to určitě takhle. Co je i oil products? Mimochodem tohle bychom mohli zastavit? Ne, no, a jedno. To je asi šumák. Ne, už to zavážej. Jo, jo, musím jenom počkat, už to zavážej. Kam jde ale? To je zajímavý, že jeden ten trak využil tuhle cestu a ten druhý trak využil tuhle cestu. Dobrá. Už to dělají, takže děláme petroleum. Paráda. Cool. Takže budeme moct vytvořit ten průmysl. Díky tomu. Že budeme dovážet tu ropu takhle. Takže to, a budeme potřebovat skladiště na to. To je asi jedno, tam asi se skladuje obojí. Storage building can be placed outside. Chceme to outsideovat? Asi ne. Tam to dává jenom ropu. Tak kam to dává ten petroleum? Uděláme ještě jeden sklad mimochodem. Tohle zbouráme, protože tady na to není místo. A povedeme to jinudy. Povedeme to tudy. Uděláme další sklad.
Phil a dej mi tam. Oil Products. Ať toho je víc. Cool. No zdara, Zarajli, vítej. Vítej. Tak, ale hlavně teďka teda potřebuji dosáhnout lidí, to je nejdůležitější. A další věc, já nevím, jestli, protože, jak jsem, jo, tady, počkej, tady to je? Ne, to chybí lidi. Kde to je? Kde pak to máme? Nemáme, už nemáme nedostatek. Mně chyběly ty produkty na prodávání, jo, že ty komerční budovy, ten na moří, neměly dostatek zboží k prodeji. To hlásilo. A teď já jsem nevěděl, jestli to je způsobený tím, že mám nedostatek tohodle, jakože těch finálních produktů, anebo tohodle klasického průmyslu, který produkuje goods, jako zboží. A mám takový pocit, že to, protože já teď bych se chtěl podívat, jak to tam bylo přesně formulovaný v rámci toho. Dobře, teď není žádný ukazatel, mám takový pocit, není? Co je tohle? Outside connections. Je to nějaký jako obchod? Industry areas, post office. Jo, poštu ještě přidali. Je to nějaký jako obchod nebo něco takového v tom smyslu? Tady jsou land value, to nechci. Obchod tady není. Tak jsme prohráli. Ne, no, tak jsme prohráli. Tohle, to je k ničemu. Kolik máme lidí? 49 tisíc. Pojďme to ještě vytáhnout, já nemám moc poptávku. Na 50. A pak začneme přemýšlet, když už teda hrajeme ten kampus, kam dáme ten kampus. To by chtělo docela asi vymyslet, kam dáme kampus. A zatím jediný, co jsem vymyslel, nebo říkal jsem si, že by, protože tady jako my nemáme moc kam, to jsou všechno hory samý. Tady je průmysl, takže tady to neexistuje, že tady bude teďka taky průmysl. Tady je hezká placka, ale průmysl? Co získal? Mimochodem, kolik potřebuju lidí na dvě hvězdičky? Kde to uvidím? Profit, minus, ok, to nevadí. Produce resources until level, next level, jo, workers máme, level potřebuju. Dobrá. I když oni stále nemají suroviny. Oni produkují, ale nemáme suroviny. Skladuje to do toho? Skladuje to do toho? To mě štve na tomhle! Vy máte značku oil. Jo, tuhle černou kapku. To je kapka. To je stejný jako tohle. Základní produkt, co vytěžíte. Z toho základního produktu, z té černé kapky, uděláte tuhle kapku. A plast. A ať už z tohohle nebo z tohohle, pak uděláte tohle. Zde můžete uskladňovat něco. A máte tady tuhle černou kapku. Takže co vás napadne, že tam můžete uskladňovat? Přece černou kapku. Ne, vy tam můžete uskladňovat cokoliv, evidentně. Ale ta hra vám neřekne, co tam je uskladněný. Kdyby se to změnilo podle toho, co se tam skutečně... Jo, tyhle nákladňáky tady pendlujou odsaď sem, odsaď sem, odsaď sem. Protože naskladňujou petroleum do tohohle. Máme tady menší frontu. Asi uděláme další tyhle ty na výrobu petroleum. Víte, co mi strašně chybí od ano 1800 kapátko a možnost kopírování budov oil a jeho produkty. Je to tam napsaný? Jo, ale já bych jako tady je napsáno oil.
jenom oil. Já bych rád viděl, jako co tam je teda za... Je tam jenom oil, je tam petroleum, je tam plastik, jsou tam všechno, v jakém poměru, kolik tam toho je. To je pak takový to, jakože na tom absolutně nezáleží. Jo, v podstatě jediný, co musíš zajistit je, abys byl plus minus, to je všechno. Takže ty tak povrchní mechanika ve výsledku, že... Škoda. Ale to je průmysl, to je teďka nedůležitý asi. Chavičky, kam jedou? What? Ty nákladňáky jezdí odsaď. Něco vyberou, nevím co. Musíme sledovat. Pojďme sledovat, hele, tenhle jede. Tenhle jede. Ten veze produkty do oil slash pyrolysis plant, což je sem. Takže něco odsud veze sem. Vzhledem k tomu, že... Kam to vezeš? Sem? Ne, jinam. Vzhledem k tomu, že tady potřebujeme ropu a děláme s tou petroleum. Veze sem. Kam jdeš? Sem jdeš. Ropu tam veze. OK, ropu tam veze. Takže tady je uskladněná teda v tom případě ropa. Kde se tam vzala ta ropa? Tak zase čau, Azraeli. OK. Kde se tam vzala? To je tohle. Kam jdeš? Exportuje Petroleum Products. OK. V pořádku. Takže ten petroleum, co vyrobíme, se exportuje. Dobrá, ono to tady vidíte, že... ropa. Importujeme ropu. 23 barelů. Z 23 barelů importovaný ropy. Nebo teďka z 26 barelů importovaný ropy jde 32 barelů, nějakým záhadným způsobem jsme byli schopni je rozmnožit, jde 32 barelů jde na petroleum. A z petroleum jde 8 barelů prodáváme, exportujeme, výstup z toho. Ha. OK. What? Můžeme tady popohnat typ improved logistic, asi improved work safety, co to dělá? Já sávím klidně zdravotní péči. My potřebujeme navýšit výrobu. Můžeme ještě něčím navýšit výrobu, co máme odemknutý? Nebo produkci. Tohle nemůžeme, protože jediné naleziště je v naší obytní zóně, takže to je smůla. A to jsou jediný budovy, které máme, takže já musím tohle stavit jako kopí, jako CTRL, jak dívej. Tak tady postavíme silnici, protože... What? Jo, aha. Tady těch napojených, co? Kde se vzali ty kolečka všude? Uvidíme. Kolik tady pracuje lidí? 44 ze 70, dobrá. Takže to jsou tyhle věci. Další věci jsou... Že postupně k tomu kampusu dopracujeme, ale já potřebuji tady dodělat tyhle... Tady nám došla těžba. No, tak to se tady teďka tím zaobírat nebudu, protože to znamená to všechno zbourat. A pak zjišťovat, kde ještě se dá těžit kov. Takže to teďka dělat nebudeme. Tak, kampus. Kampus jsem přemýšlel kam prdnout. Hodil by se docela sem. Tady je krásný jako takový místo. Celkem i relativně rovný. Říkám relativně. Tady třeba. A nebo mě napadlo. Jo, čau Michale. Nebo mě napadlo tady postavit.
Tady to ale je relativně nerovný. Takže uvidíme, vyzkoušíme. Máme jenom 104 tisíc peněz, což... Aha, ono to je docela drahý, co tohle z toho, kolik to stojí? 25 tisíc, tak to jo, to je docela drahý. Takže, škola. Obchodní nějaký, co je tohle z toho? Trade School Path. Trade School Path with Decorations. Create Campus Area. Vytvoříme Campus Area. Co můžeme asi dělat tady, co? Campus Area. Zkusíme vytvořit tady Campus Area. Bych to teoreticky mohl vytvořit tady. A ten malý se mi zdá asi, ne? A ten náš park, takovej hezkej. Campus Area. Díky Campus Area můžeme vytvořit Trade School Administration Building. Dobrá, teď ale ještě musíme vymyslet teda, co si dáme. Jestli dáme obchodní školu, nebo to bude evidentně nějaký, jakože... Tady budou studovat inženýra a tady budou studovat magistra, tak co si dáme? Inženýra nebo magistra? Tady máme sportoviště a tady máme... Kolik to stojí vůbec ty budovy? 30 tisíc. Pojem do mínusu. Půjdeme těžce do mínusu. Dáme si hele asi inženýra, co? Nedáme. Jo, dáme, protože, no, nedáme. Můžeme tam vybudovat školu, školu. By bylo fajn, kdybychom tam mohli vybudovat školu. Můžeme tam vybudovat cestu. Co se tady je? No, nevím. Ale to ne. Jo, dobrá, tak tady to nepůjde. Tady to bude, tady to moc to. OK, tak nic. Tak jsme v háji. Rušíme plán na vysokou školu. Tak vysoký vzdělání nepotřebujete. Takže ropný průmysl, budete makat. Ne. Ty pláho, kde to uděláme, ale. Čuldo, nazdar. Dej inženýry, chceme budovat normální hodnoty a ne právníky nebo češtináře. OK. tady se nám to lehce ucpalo. Trošičku. Proč je tahle ulice tak zacpaná? Kam všichni jedou? To je blbý tohle. Všichni samozřejmě jedou sem. No, dost jich jede sem. Ono se tak hezky rozděluje. Půl na půl. Křižovatka je tady... jako kdyby nebyli blbci někteří tihle sti a jeli už sem. A... tady to projeli až takhle sem. Pak na to šlápli. A vyskočili jako v rychle a zběsile na ten most takhle. Ne. Tak by si zkrátili pěkně cestu. Ach jo. Dobrá, takže vysoká škola tady nebude. Nemáme prostor. Tohle je blbý. Takže jedině zbývá tady udělat vysokou školu. Což je problém. Pač, tam nemůžeme. Nemáme to odemknutý. A já nemůžu odemkat další území. A já nechci čítovat. Takže budeme muset počkat asi na 60 000 obyvatel. Šlo by to taky tady. Jenže tady jsem už postavil průmysl. Takže ryb. Tady ne, tady to celý průmyslový, to je k ničemu. Tady? Že by? Tady dálnice, tam by se nedalo učit. Tady park národní, tady to je ještě strmější než... Já nechci bourat ten park, sakra. A ono by to stejně nešlo, tady je to taky strmý takový. Dobrá, tak to jsme pěkně v loji. To si budeme muset asi na kampus počkat nějakou chvilku, hele. Tady by to taky šlo možná. Tady v údolí.
Můj favorit je tohle. Můj favorit je tady tahle část. Tam by mohl být kampus. Protože tady bude dalších spousta obytných zón. Tak pojďme zabydlovat. Tady by mohly být paneláky. Jasný. Je to u dálnice, ať si to užijou lidičky. Když nemají nejlepší bydlení. U spalovny 4. Voda už je zavedená, to je krásný. Elektřina není zavedená, ale to nějakou dobu přežijou asi bez elektřiny. Policajti jsou tady, velká stanice. Velká nebo malá, velká. Hasiči jsou taky tam. A nemocnice tam je taky. Mám já tady spalovna je tamhle, krematorium, akorát se mne dosahuje. Tak tady uděláme speciální krematorium. Kde uděláme krematorium? Bychom mohli udělat tady krematorium. Zde bychom mohli, všichni jsou spokojení, mají krematorium, můžou spokojeně vzplanout. Můžeme mi přivést elektřinu ze spalovny. Já to tady zase nechci moc, ale víte co, uděláme to jinak. Prodloužíme elektřinu takhle. Tam nechci dělat to vedení. Tak a obchody to chce, takže pojďme udělat nějaký obchody. Chci udělat tady obchody? Velký? Ne, uděláme tady. Tady uděláme obchody velký, ale ne takhle velký. Uděláme jenom 3x3 velký. 3x3 nebo 4x3? Druhý level průmyslu, ropního, cool. 3x3, ať to zase není moc tak velký, tak. Paráda. Mají krásný výhled na dálnici a na protější kopec. Co víc si přát. Tak, ropný průmysl nám postoupil. Druhá úroveň, všechno importujeme, 48 barelů. Ona to je jenom otázka času, než ta produkce bude, takže to můžeme nechat běžet a ono se toto. Spalovna tu není, takže pojďme udělat spalovnu. Potřebujeme odpad, zbavovat se odpadu evidentně. Tak uděláme spalovnu. Ať je to ve prostřed hezky, ať to stíhá, zvládá, zabírá všechno. Cool.